Pila Norton Clipper TR252 je robustní a spolehlivé zařízení, které je největší a nejvýkonnější z řady nabízených obkladačských pil. Pevná konstrukce pily zajišťuje dokonalou stabilitu stroje a tím i snadný a přesný řez materiálu. V rámu konstrukce je osazen odnímatelný pracovní stůl s protiskluzovým povrchem. Sklopné nohy s transportními kolečky usnadňují skladování, manipulaci a dopravu zařízení, které váží 75 kg. Řezná hlava je vedena na 4 nastavitelných silikonových kolečkách z ložisky v tuhém portálovém rámu. Je osazena kotoučem o průměru 250 mm s průměrem vrtání 25,4 mm pro řez velkoformátových obkladů do délky 1200 mm při řezné výšce materiálu 60 mm. Konstrukce pily také nabízí možnost plynulého naplánění řezné hlavy v úhlu 90 až 45 stupňů. Díky tomuto nastavení pila zvládne pod úhlem 45 stupňů řezat materiál o dloužce 30 mm a tím je ideálním řešením pro řezání tzv. Kamenických rohů. Je třeba si ale uvědomit, že řez těchto rohů je časově náročný, vyžaduje správně seřízený stroj a velkou pečlivost obsluhy. Proti standardním pilám má zařízení možnost výškového nastavení kotouče k vytváření drážek materiálu, například ve schodnicích nebo výroba tzv. Falešné mozaiky. Řeznou hlavu pohání přímým pohonem spolehlivý jednofázový motor s výkonem 1500 W o napětí 230 V. Řezný kotouč je chlazený vodou nasávanou ze záchytné vany s odnímatelným stolem pro snadnější čištění zařízení po ukončení práce. Výkonné čerpadlo je osazeno v jímce, která zabraňuje nasátí hrubých částic a prodlužuje jeho životnost. Nasávací ventil na čerpadle umožňuje regulovat množství protékané kapaliny v systému. K pili je dodáváno bohaté příslušenství k usnadnění práce se zařízením. Boční nástavec zlepšující stabilitu při řezání rozměrnějších materiálů, boční vedení k zajištění řezaného materiálu, pravítko s úhlovým nastavením pro řezání diagonálních úhlů. Fixační svorky k rovnoměrnému ukotvení materiálu. Obkladačská pila TR252 je dodávána s kotoučem Xtreme Keram Turbo. Celoobvodový kotouč s 10 mm vysokým turbosegmentem je vhodný pro řezání porcelánu, keramiky, skla, mramoru, žuly, břidlice, kamene, keramických dlažeb a obkladů. Na řez glazované dlažby doporučujeme přikoupit celoobvodový kotouč Xtreme Keram s 9 mm segmentem, který je ideální pro řezání extra tvrdých glazovaných keramických obkladů, žuly, mramoru a kamenných obkladů.